Tak, já jsem něco opomněla, zapomněla jsem samozřejmě představit, kdo vám tady hraje hudební doprovod, takže první tady, co sedí po mé pravici, je Iveta Rutová, hraje na příčnou flétnu, další Šárka Kourková na housle, Aleš Filip na violončelo, Miloslav Šprenger na baskytaru a střídá to se saxofonem asi dneska. A toho, koho nevidíte a jenom slyšíte, je náš kamarád Libor Mariško, který si s náma dnes opět přišel zahrát a samozřejmě se s ním lépe hraje, protože je jediný pořádný muzikant, který udrží nám tempo, takže se nám to hraje krásně s ním. A u těch populárních písní tedy zůstaneme a zaspíváme další písničku, kterou naspíval Petr Kotval a jmenuje se Dál sníh padá. Yeah.
Thank you.
Vážení přátelé, dovolte i mně, abych poděkoval nejen dětem, ale i učitelům za tu celou šňůru těch koncertů, protože jich bylo dost a věřte, že jsme dost nastydli asi všichni, teď se budeme přes prázdniny trošku léčit. Já vám děkuji rodičům, že s tím umožňujete a že přivážíte právě i na ty koncerty. Děkuji vám i za vaši návštěvu, věřím, že jste načerpali dokonalou atmosféru vánoční, že vám vydrží přes celý štědrý den a další svátky a přeji vám hlavně zdraví do nového roku. Ať se sejdeme zase za rok. Naschledanou.